Dneska máme 1. dubna, což vlastně je apríl, ale toto apríl není. Konečně jsem se rozhoupala a začínám se dostávat do formy po 3 dětech. Bude to určitě náročný, ale už je fakt čas. Už to na sobě fakt cítím, sama sebe štvu a je to potřeba. Já vám určitě, protože vždycky jsem vám i ukazovala třeba na Instagramu různě fotky nějaký mýho progresu, mýho těla, tak vám určitě dám fotky i sem. Samozřejmě není to úplně kdo ví jaká podívaná, ale je to realita. A ta je myslím hrozně důležitá v takovýchhle věcech. Takže i takhle prostě to může vypadat tělo po 3 dětech, ale já svoje tělo miluju. Opravdu. A to není jenom jako věta. Já ho hrozně miluju a nikdy jsem vlastně neměla horší postavu a nikdy jsem svoje tělo nemilovala víc, protože za 3 roky mi dalo 3 úžasný, krásný, zdravý holčičky. Pro moje tělo. Lepší a výstižnější název asi už by být nemohl. Opravdu vděčím mu za tyhle ty moje poklady. A chci mu ukázat ještě víc trochu lásky, víc vděčnosti a víc péče, protože si ji fakt zaslouží. Tyhle ty 3 roky utekly mrhnutím oka. No a takhle jste mě vlastně mohli přesně před 5 lety poznat, protože teďkon můj kanál oslavil 5 let, neskutečný. A tady jsem byla poprvé těhotná, byla jsem v 30. týdnu a asi jsem ještě netušila, co všechno mě čeká. V říjnu jsem s váma sdílela tuhletu moji proměnu a byly na to úplně úžasné ohlasy a mě samotnou to moc bavilo. A tam vlastně nějak začala asi tak jako ta moje cesta toho, že opravdu chci něco dělat a nejen o tom pořád mluvit a nejen to pořád plánovat. Já myslím, že to zná hodně lidí, hodně maminek i nemaminek. Ale tady to bylo fakt jako nakopávač jak pro vás, tak teda i pro mě, protože být motivací sám pro sebe je úplně to nejlepší. A takhle vlastně vypadaly ty 3 měsíce. But even though we were broke.
Od té doby s váma sdílím nějaké moje posuny nahoru, dolů, občas to vyjde, občas to nevyjde, to je asi úplně normální, ale chci vám ukazovat a ukazuju, doufám, že všechno jde, když se chce. Je to takový ohraný, ale je to tak. Chci vám ukázat i, že s třema malejma dětma, i když to samozřejmě není vůbec jednoduchý a bylo by to jednodušší, kdyby byly už větší, nebo kdybych měla jedno, nebo kdybych ještě neměla žádný, což bych se samozřejmě nepřála, takhle jsem prostě fakt šťastná, tak by to samozřejmě bylo jednodušší. Ale jako nechci čekat, než vyrostou, nechci furt jako to mít jako nějakou výmluvu. Přece jen nebudu tady čekat x let, než za sebou začnu něco dělat. Teď mi bylo 30 a už to bude těžší a těžší. Takže jdu prostě do toho. Chci pokračovat, protože už jsem zhubla 12 kilo a teď to chci zpevnit. No a tím se dostáváme k dnešku. Dneska máme 1. února 2022. A ten první vstup jsem vlastně natáčela 1. dubna 2021, to znamená, že přesně za 2 měsíce to bude rok. A já mám teda v plánu tyhle ty 2 měsíce, je to tak, pardon, je večer a už to začíná být takový zajímavější, já myslím, že maminky to znají. Každopádně mám teda 2 měsíce, než to bude rok, co jsem vlastně začala jakoby něco dělat. I když jako od toho dubna až do toho srpna to bylo takový spíš žádný. Ale říkala jsem si, že by to bylo fajn mít nějaký takovýto datum, kdy prostě opravdu chci mít nějakou třeba porovnávačku, protože jak jsem na začátku ukazovala i to svoje tělo, tak bych vám sem ráda zase dala nějaký záběry toho, co jsem vlastně natáčela dneska ráno, jak teď konkrétně vypadám. Já mám už 2 měsíce nějakých 58 kilo. A 2 měsíce teď jsem to jídlo spíš jako nedržela, než držela. Spíš jsem jako necvičila, než jsem cvičila a tak, ale v průběhu tohohle seriálu, nebo jak to budeme prostě nazývat, bych vám třeba i řekla nějaký moje pohnutky k tomu, co teda mám v plánu, proč teda to chci a co vlastně všechno uvidíte, na co se můžete těšit. Já sama vlastně úplně nevím. Jediný, co vím, že teďkon jsem si kalorie nastavila na nabírání svalů, nechci se bát jako přibírat, nemám to ani jako nějak jako pocit, že bych se toho bála. Mě i překvapilo, že jsem vlastně za ty 2 měsíce nic nepřibrala. Přitom jsem toho, hlavně teda ten poslední 2-3 týdny jsem jako jedla zase hrozně. My jsme byli jako nemocný a tak, známe to. Takže jsem to vůbec neřešila, tak mě to jako mile překvapilo, protože jsem se právě dneska měřila, vážila a právě i natáčela. Mám teda rovných 58 kilo. Centimetry, když tak vám řeknu za nějaký ten čas. Můj plán je teda jasný. Nabírání svalů a celkově tu postavu zpevnit. A stále teda ještě chci zkusit co nejvíc udělat s tím mým břichem, s tím mým převisem. Už jakoby nějaký posun tam je, to je myslím vidět na té přeměně 3měsíční v tom říjnu, jak jsem vám sem dávala ten klip. Tam jako bylo velká změna, to bylo super, ale chtěla bych a jako psala jsem si i s fyzioterapeutkou a ještě by tam prostě byl jako prostor ke zlepšení. Takže na tom chci taky makat. A říkala jsem si, že vlastně tu přeměnu, kterou jsem vydávala, tak vlastně byla vydána dívejte, za 3 měsíce jsem zhubla tolik, takhle to vlastně probíhalo, ale teď jsem si říkala, že by bylo fajn vás provázet tou mojí cestou v přítomnosti, v přítomném čase a jak říkám, uvidíme, jak to bude bavit vás, jak to bude bavit mě, prostě bych sem tam chtěla asi v nějakým vlogovém směru jako natáčet prostě nějaký věci, co vlastně dělám. A uvidíme, jak to půjde. Chtěla bych trošku jako rozdělit jako klasický vlogy a tyhle ty, proto by se tyhle ty jmenovaly vždycky třeba pro moje tělo, první díl, druhý díl a tak dále. Ať to tak nějak máme jako rozlišený, ať víte, že prostě v tady tyhle z těch videích uvidíte spíš mě, uvidíte spíš nějaké cvičení, nějaké třeba jídlo, nějakou péči, protože pro moje tělo samozřejmě ta fyzičnost, ta fyzická stránka je velmi důležitá určitě,
Ale ta psychická stránka, a myslím si, že maminky mi dají za pravdu, je kolikrát mnohem, ale mnohem důležitější. Ale já bych se když tak na tato téma rozpovídala v nějakém dalším díle, protože já jsem chtěla tady to jenom v rychlosti uvíst, abyste věděli, na co se můžete těšit. Já jsem to říkala i na Instagramu, ptala jsem se vás i na nějaký nápady, jak by se tady ta série mohla jmenovat, ale nakonec jsem teda zvolila podle sebe pro moje tělo, protože myslím si, že je to úplně nejvíc odpovídající. A jo, to je asi všechno. Takže já hrozně moc děkuji, že jste to dokoukali až sem. Budu ráda za palec nahoru, za odběr, pokud ještě neodebíráte. Můžete mě sledovat samozřejmě i na Instagramu, tam jsem aktivní většinou, každý den aspoň něco málo, ne vždycky, ale jsem tam určitě aktivnější než třeba tady na YouTube. A budu se teda na vás těšit u dalších videa, ať už pro moje tělo, anebo u nějakého jiného. Mějte se krásně a ahoj.